Ahoj, v rychlosti si ukážeme, jak se vytváří orb za světla a následně, až se setmí, tak si to ukážeme i za tmy. Takže máme bod na zemi, roztočíme svítilko vedle sebe a následně to jenom obejdeme. Dodržujeme pohyb toho svítilka takovým způsobem, aby byl stále nad tím bodem. Není potřeba rotovat nějakým způsobem jako extra rychlým. Stačí úplně normálně plynule. Důležité je sledovat ten bod. Pokud budu koukat někde kolem sebe, tak ztratím dráhu. Tím pádem ten orb bude rozbitý. Tak hezky celou 360 to tady obejdu, vypnu a mám hotovo. Počkáme pár hodin a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak teď, když se setmělo, tak si ukážeme úplně ten stejný pohyb ve tmě, jak to vypadá. To znamená, máme bod na zemi, roztočíme světilko a opět obejdeme. V tuhle chvíli je to o něco větší výzva, protože ten bod vidíme jenom tehdy, když to světilko letí přímo nad ním. Takže musíme dávat opravdu pozor, není potřeba nikam spěchat. A v klidu pomaličku obejdeme. Jakmile máme, vypínáme a hotovo.